No tak furt jsme na začátku, ještě je vlastně velký vedro, a takže já se těším na ten večer, až trošku se ochladí teplota, začnou hrát ty hlavní kapely a vlastně až se trošku budu moci věnovat tomu festivalu, protože zatím ještě furt si ten festival trochu sedá, musí se něco organizovat, dávat nějaký rozhovory a tak podobně.